Čus lidi, tady Studio Remix a dneska jsem tu já, kluce 2000 a se mnou je tady, jako vždycky v té sérii, Smrtonož. Ano, tak a jak můžete vidět, už jsme udělali ta skla v baráku a tenhle díl, jak jste mohli poznat podle názvu, budeme zase v dolech, ale tentokrát nebudeme úplně jako dolovat, ale budeme ten důl upravovat. To znamená, aby vypadal líp. Takže můžeme jít na to. Tak jak můžete, v tom minulého dílu se to hodně změnilo. A teď vlastně budeme pokračovat. Ono tadyhle v tom stropě změníme to na kamenný cihly. Asi tak, jak to můžete vidět tady. Takže vždycky to vykopeme a dáme tam to. Asi skáče mi to ze schodu. Smrtonož nemáš úplně vyplý mikrák. Aha. Tak jenom v tomto díle právě Smrtonož mluvit nebudu, protože je nemocnej. Ale jak vidíme, tak to nastavení úplně nefunguje, takže trošku tam slyšet přece jenom je. Já nic neslyším, takže asi ne. Tak a jinak, co ještě v tomhle tom díle budeme dělat, kromě upravování stropu. Tak to se přece nefunguje, ten mikrák. V tomhle stropu to ještě bude dole vstupy do dolů, že tam uděláme. Teďka mi vypadlo to slovo, které jsem chtěl říct. Jau? Dobře. Aha. Dobrý, no, takže hádám, že vždycky po pár z těch bude mezera, díra. Já vím, že ty tam něco potom dáš, ale nevím co, takhle. Jo. Poklika. Jo, dobře. Jdem na to. Tak já budu teda zatím mluvit, co budem stavět. No já na to teda budu natáčet video, ale Studio Damage má nový web. Kdo by se na to chtěl kouknout už teď? Momentík. Ja. Tak můžete na adrese Studio Damage SWeb
Já to dám teda už do popisu videa rovnou, teďka, když vám to říkám teda. A to je teda k webu všechno. Ten starý jako nebudu ho rušit, ale už na něj, no, uvidím jako. Já už tadyhle na něj moc nedoplňuju, takže možná na něj přestanu doplňovat úplně. Ale zatím funguje. Jinak novinky tadyhle na tom webu jsou třeba chat přidaný. Potom, no prostě tam je to pro mě líp, teda, protože já si tam můžu dělat cokoliv, dělám to v HTML. Takže já tam můžu dělat cokoliv. Nejsem ničím omezovaný, jako jsem byl na té předchozí. O to hlavně tam jde. Proto se ten web tak mění. A jinak potom ještě ta. No, to je bohužel pravda. Je to krutý, ale je to pravda. A potom teďka přemýšlím, co ještě. Ještě jsem chtěl říct k tomu. Ještě spíš zkoušel tím jde, ale funguje to. Můžete kouknout, potom to bude taky na tom webu, ke stažení aplikace pro Android. Na Google Play to tam nenajdete nikdy, jo. Ale bude to je cestovat. Jo, a bude to ke stažení jenom na tom webu. To je teď zatím v téhle fázi všechno, protože smrt při strop je hotovej. Takže aktuálně čekám další instrukce. Ono, tam bude, jak bude vypadat. My už jsme si to zkoušeli na jiném serveru. Ale samozřejmě vymyslel to náš expert přes Dolly Smrtnož. Já to mám takovou stavit, protože i tenkrát to stavil hlavně on. Já jsem se na ten server totiž připojil až později. Ale vím, jak to vypadá na konci a musím říct, že je to pěkný. A co ještě teda není jistý, jenom možný. Tak pozor, pozor, pozor. To se mi nelíbí tohle. Oni na mě jdou kamennýma cihlama. Dobrý, tak jsme oba umřeli. Jak vidíte, já jsem se ocitl. I tak byste to dalo říct do city. Vzpomínáte na první díl této série, tak tam jsme začínali trochu jinde. A ono nás to tam někdy portuje. Takže já právě teďka nevím, jestli jsme to už tadyhle v baráku nebo tak. Nebo jestli je někde úplně v čoudu. Blbě. A jdem na ní. Tadyhle můžete vidět taky novinku. Jo, tak se portně. Já jsem si to myslel. Já mám železný meč, takže jdu na ně. Jestli to ještě jsou. Ruce.
Má něco vůbec v ruce ten zombík? Ty vole, těch tady je! Ty vole! Já bych tomu zdrhám. Tak jo. Mám ten luk? Nemám. Uf. Nepadlo z něj něco? Ještě ten druhý. Lukaši, ty by se teda šitli. Skalík. Aha, takže to byl lak. Dobře. Proč ne? Čerka zombe? Tak já nevím, to, jestli jsi nějak změnil obtížnost, nebo co se stalo, ale tohle to není možné. Tohle ne. Lady. Tohle se moc dobře nejde. My se s tím budeme muset nějak vypořádat a zatím, abyste neviděli jenom, jak umí. Takže pokračujeme. Tadyhle smrtonož připravil už, jak to bude vypadat. A já se tím budu hlavně řídit. Já mám to dobře. Asi jo. Dobrý. Přísu. Berem se tak. Tak jo, a tadhle, teď to budem pokračovat. Tak jinak zatím, co nám vlastně následuje, tak je to zase u studia Damage, bude samozřejmě teďka mimo jiné to video na ten web, jak jsem říkal už, ale taky budu natáčet NHL, jak už jsem říkal minule, a potom buď budou nějaký Minecraft tutoriály nebo něco takového, tak záleží, jestli nevíde Minecraftu, jo. To nevím, co bude. A potom budu začít natáčet civilizaci pětku. A možná to budeme natáčet teda spolu. A ještě možná bude Empire Total War. A já to teda řeknu za smrtonoše, protože vím, že by to napsal. On bude natáčet sérii Jedkrát strategie. A vlastně bude ty strategie, kterou on má, hraje a nějaká prostě, jak to hrát, no. Vlastně tutoriál taky. Nebo dalo by se tomu říkat ty recenze.
Se mi nelíbí, jak se to najednou rozsvítilo. Fuj, to je tohle divný. Oka, já jsem nic neřekl. Jasný, no tohle divný, já začnu hovořit pořádně. To není fér. No, nevadí, jsem tady. Zpátky dole a můžu pokračovat. Máš to břízový dřevo? A kamenný cihly? Jo. Dobrý. Tak myslím si, že to byl ten se kterou nevykopám, no. Tohle tady být nebude moc. Teďka přemýšlím. To jsem ještě chtěl říct. No nevím, zatím mě nic nenapadá. Pokud mě něco napadá, tak vám to ještě řeknu během tohohle dílu. Smrtonoši, ty jsi chtěl něco říct? Dobrý, tak. V tom pádě s tím mluvením končíme. Ale já si něco najdu, co budu říkat. Proč si použil enderperlu, by mě zajímalo? Nebo se si jenom... Co se stalo? Já koukám a najednou skřve mě. Co to bylo? Já... Tak tohle nebylo právě příjemný překvapko. Já s tím musím volat a mě to bouklo dozad. Já ti ty věci pozbírám, aby to... Jo, už jsi tu. Ty jo. Ten byl nějaký pořádně nacucený. Tak já jsem se zapomněl hlídat a... Vím, že přistřelu to bylo 11 minut. V tom pádě, já se obávám teda, kolik je to teď. Ani to pořádně nechci vědět, ale... Musím, protože bych
mě moc přepálil. Těch 25 minut. Takže s tím, jak jsme na tom a mezi tím mám synem. Střihnu to. Takže jsme zpět a jak jsme zjistili, už nám nezbývá moc času, takže jsme to dodělali za kamerou a viděli jste všechno důležitý, takže jdem vám ukázat výsledek. Tadyhle, jak můžete vidět, se nic už neměnilo. Ale... změny. Dodělali jsme tadyhle tyhle jakoby ovály. Předělali jsme podlahu nad celokamenou. Jak jsme zjistili, tak nám to udělalo pěkný stíny. Takový pravidelný. A vyšlo nám to tam úplně přesně. Akorát. A ještě samozřejmě můžeme dělat něco, jo, to je celkem jedno, ale já vím, že smrtonož bude matat, dokud to nebude dokonalý, tady to můžete vidět, ale naroděj! Dobrý. No, tak a co nás čeká v příštím díle? V příštím díle, pokud teda teďka smrtnost to nezmění, jo, protože jsme spolu teďka nemluvili. Aha, tak to jsem nečekal. Tak v příštím díle budeme dělat takovou dřevorubeckou farmu malou. Uděláme a uděláme k tomu jako srub, by se dalo říct svatku. No a to bude dneska asi už všechno. Děkuji, že jste se dívali. Čau.